moc dobrý farnul. Co ti jebe? Si děláš prdel. Ty vole, já jsem nezničitelný jinak. Kámo, já tuhle mapu znám líp jak moje město, čet, vy nemáte šanci. Nice. Hele, začneme na rozehřátí. Na rozehřívačku si dáme si na haničku. Já vám budu ujíždět, budu se snažit dneska stanovit rekord. OK. Rekord XDD, přestaň. Nebo si tě nahraju, jo. F1 a nahrává. Poslouchej, zavez mě někam sem. Tady jsou dobrý auta, to kam mě veze. Jel zapnu moc brzo, ne. Když to začíná, kámo, já se nemůžu smát, protože mě táhne břicho jak dementa. Najděte si taky káry, najděte si NPC auta, jo. Najděte si NPC auta, čekám v tom. Čekám v docích. Podívej se na to. Co je kurva za reklamu tohle? No ten bullet nejde špatně, ale. Je to bullet, ne tohle chat. Bullet je to no, fakt že jo, ty vole. To je špatný. Já, silná a nezávislá žena, s kruksama na nohou vás tady všechny rozbiju. A Mia to klasika, Mia to s kargobobem. Tak a jak to bývá zvykem, dámy a pánové, hodíme si na haničku. Mezitím hodíme normálně gamesku nějakou minihru, kdo vyhraje tu minihru, tak jde na další nahaničku. Akorát, co uděláme, je to, že nemůžeš být dvakrát na nahaničce, ok? A můžete jenom auta, které jsou spawnutý ve městě, už jsme to hráli několikrát. Hele, Andrew, jsi ready? Dobrý, tak až vyjedu, tak mi dej 10 sekund, ok? 10 sekund a pak startuj ty. Dámy a pánové, první nahanička právě kurva začíná. Let's go! To jede jak hovno, to jede jak hovno, chat. Lord help me, duck and chain, yay. Jeď! Proč to tak... Kámo, je to vůbec nejde v té vodě? Chat, chcete říct, že bullet se utopí ve spíčený vodě, vy chcete říct? Kamera už nemůžu jet, já jsem to utopil. Chcete mi říct, že bullet je tak nízký, že se utopí v této vodě? Já, silná a nezávislá žena, s kruksama na nohou vás tady všechny rozbiju. Kámo, proč se tyhle fuck-upy dělují jenom mě a to ztratit? Já budu mé plakat, kámo. Mě jenom jdu pláče z toho, co se mi děje, kámo. Takže mě se prostě utopilo ve vodě v auto, chápeš? Pojď znova. Čili dáme repete, když to bylo takrát. Já jsem fakt, kámo, nevím, že se to utopí ta píčovina. Čiže poslouchejte, ok, dávám vám ještě, rychle si můžete najít nový auto, já se omlouvám, já jsem to pokonil, totálně jsem to pokonil. Hovno, donate, kámo, donate v podobě auta. Dobrý, tak jo, jedeme doky, anebo chcete někde jinde začínat? Můžeme, no, někde jinde jsou pídička, dáme ty doky, ty jsou zaběhlý. Můžeme ještě observatoř? Můžeme zkusit, dáme zkusit observatoř teda, zkusím observatoř. Do kurvy. Kámo, tak takhle jsem najneve v životě neviděl, čet. Co to kurva s tím je? Hank Moody to má taky tak, vole, skoro kostí. Tak jo, hele, mám trošku zničený auto, jo. Ale to ničemu nevadí, čet. Zkusím tam dát, ty vole. Na rekord to asi nebude, ale zkusím tam dát nějaký pěkný časíček, čet. Moc rád bych vám ukázal, že na to opravdu mám, jenom jsem prostě jako ve stresu a oni jsou moc dobrý. Dobrý. Dílo prdele. Poslouchejte, je to tady. Pokus číslo 2. Předtím jsem vydržel minutu. Uvidíme, jak dlouho vydržíme teď. Dámy a pánové, start! Tohle bude dobrý, tohle je dobrá lokalita na ujíždění, vole. Mají tam problémy. Ty piču, to je jaký auto? Tam je nový Nainev, ne! Dobrý, sedem úplně dolů. Pozor, prosím, uvnitř. Nice. Co děláš, Jeffe? To nesmíš. Ty vole, teď je to dobrý. Oni nadjíždějí, ty svině! Ne, mám drift! Ne, on se to prýfarnul! To prdele, to si děláš kozek, můžete být tak chytrý, vy svině! Doslova každou jednu interakci, kterou se s váma má, tak jste vyhráli vy. Převraťte mě, vy svině, to není fér tohle. Čupky. Co se děje, kámo? Kurva! Kdyby to s
skurvený auto zatáčelo! Jste mi ho skurvili, chápete? No, no, to je ono, ještě kluci. Kam mě vezete, vy svině? Co ti jebe? Si děláš prdel. To si děláš prdel, viděli jste to, čet? To se povede jednou za život, kámo. A je to píče. Kámo, to jsou totálně rychlí bastardi, ty za mnou. Dá tam na. Dobrý. Prosím! Ty píču, tady mají rudý sink jak blázínek. Ani sračku. Já jsem Monster Truck. On mi boural svoje! Andrew, ty čuje, co je? To je ono, boostu mě, ty kurvo. Proč je to neodbablo? Ne, vy svině, vy jste mě dokázali zastavit, aby mě hitnul. Prosím, jeď, dobrý. Ty vole, já jsem nezničitelný jinak. Už to prší. Jde motor, já ho mám vzadu, že jo? GG, ani hovno. Ešerejchám. To je ono. Ne, bacha. To je ono. Ahoj, kluci, ahoj. Hodně štěstí se dostat tady tudy, vole. V tolika hráčích. Kámo, já žiju rok, ne? No jo, ty vole, za 5 minut to je století, ty vole. Do prdele. Bacha! Mě to nedali. Mamko, jsem tady, prosím, někam, já teď ujížím. Jo, děkuju. Kolik je rekord? Ne, 10 minut myslím. A mě už hraje asi 15. songa, kámo, chápeš? Já už mám prostě století, normálně jsem. Ujížím. To je sráč. Ne, to je voda. Kámo, co to auto dělá, ty vole? Baka, tam ne. Ohohoho! Jo, všichni. Já nechci jí pale vyděvky. Já ne. To je vidět, že nehrou já, to teda no. Ty krávo, to je pauzně, jak svině, kubro, ty jsi hustej. Otvírejte, prosím. Tady není brána. Tady není brána! Otevři. Neotevřel, ten bastard. Nevadí, znám zkratku, čet, v klidu. Znám zkratku, jak pryč odtuď. Já! To je ono! Kámo, já tuhle mapu znám líp, jak moje město, čet, vy nemáte šanci. Kom zdráš, vole. Čau. To auto má dost, jak svině. Čet, to za chvíličku přečtu hnedka všechno, jo? Teď tady ale stanuju světový rekord, víš? Teď polovina z nich ani nemá auto, kámo, protože vyboukli v docích, chápeš? A tam se spawnuje jenom hovna. Sedím, že to ještě jede, no protože to prostě řídí borec. Například. Jo, vy jo. Lovci můžete do nového auta. Já nesmím měnit auta, vy jo. Kurva, to je jenom oběst. Ne! Tady na mě nemůžete, ale vy dementi. Tady jsou barikády. Kurva, oni se dají prorazit. Tohle bude možná náš konec. Tohle bude možná jakoby end všeho. Já zkusím bojovat ještě, ale. Jo, to je ono, strč mě ještě. Ještě mě strč. To je ono. Ahoj, kluci, ahoj. Ahoj. Jak? Já nevím. Vy jste mi to auto tak zmuchlali, že já můžu jenom jezdit jak Monster Truck, kámo, přes všechno. Já to miluju. Kam jedou všichni? Kam jedou? Co to je za moc, co je cílem? Mě rozbít, že já jsem prostě, kámo, úplně neporazitelný. Já jsem mi asi 4x vyjel z těch spárů. Nejde ani 10 minut. Ojeb, jak svině, kámo. To jedu tak 15 minut už. Hovno, vzpomínky, čau Pablo. Co štětky? Naříkej jim štětky! Mi nikdo na to neskočil, kámo, doslova všichni jeli spodem.
Kámo, kravate, já tě jenom zabanu, ty máš normálně svoje auta, já ti říkám, že já po 50 už, kámo. Tohle je konec, kámo, já mám prostě nějaký rozbitý auto, že já můžu fakt dělat úplně píčoviny a přejít všechny auta. Airy, to normálně dochází palivo, už i, čum na to. Jo, to je těžký, no. Vy musíte být hlavně mezi sebou skoordinovaný, protože nebouráte do sebe a to je polec tak blázen, no, to věřím. Proto už nejdu, vy jste to vzdali reálně, tak to je nuda jak blázen. Jak ty si to auto nerozbije, jak to mám vědět, já jsem... Kouři by se z toho mělo, a my se to kouříme sem ze zadu. Jenže on to má vzadu motor. No nic. Nadstrčte mě a vás nadjedu klasicky. Kámo, co to má Royal? S čím to přijel? Kámo, to je pravda, my tady hlavně nemáme žádný nákladňáky. Vždycky tam předtím byly nákladňáky a ty tady nemáme doslova žádný. Vy máte všichni auta, že jo? Royal na to nechytře, kámo. To si děláte prdel. Do prdele! Jak ho přikryli? Ne! Kam jak to, že hoříte? Co se děje? Neházejte ten plyn a umřu! Mám určitě, já se z vás posedu normálně. Fakt, nikdy by dělal to normálně hrut jak kokot. Proč házíte plyn, mi řeknete? Kolik mám, Andrew, čas? 29 minut a 48 sekund, chat. GG všem, dámy a pánové, GG všem.